Ahoj, jmenuji se Daniel a jsme tady s dalším dílem z hry Factorio. Je tady se mnou i Kuba. Ahoj, ahoj. A dneska si ukážeme, co jsme udělali za tu dobu, co nevyšlo Factorio, což už je něco přes měsíc. A my jsme natočili dvě nebo tři videa snad už Factorio, ale stále za prd, tak já doufám, že tady to už nebude stát tak strašně moc za prd. No snad ne. A vy ho konečně uvidíte. No, v minulém díle jsme tady malinko vylepšili pár pásů a celkově to tak nějak jako změnili, ale teď si nemůžu vzpomenout kde. No. Takže se tam postupně dostaneme, ale máme to hodně zkoumaného. Tak se na to podíváme, co. Máme zkoumaný věže, jako vylepšený. To máme. Plus jsme zkoumali moduly, to nevím, jestli jste viděli, že jsme zkoumali nebo ne. Ale máme jenom vyzkoumaný, že už je můžeme zkoumat, ještě nemáme vyzkoumaný úplně, takže na to se můžeme soustředit třeba dneska. To jsme mohli. To nebylo na Dáme škodu. asi modu na rychlost, co myslím. Dobře. To je tady ten, jo. Koukám na něj teďka. Jo, tak ho zkoumáme. A potom bych zkusil zkoumat asi semafory. A udělám si, začneme nějakou železniční síť budovat. Ať toho máme zatím hodně těch surovin, tak bychom se mohli nějaký dovážet. A to dojdu, že až nám dojdou. A nebo nedojdou. Pokud nám dojdou, nebo ne, to je jedno. Zatím se to Tak. nestane snad nikdy v blízké budoucnosti, ale může se to stát. No, tak aby jsme na to byli připravený. Jo, taky jsme tady dělali tady tu dlouhou zeď. Já bych ji udělal dvou vrstvou, přece jenom. No, já tam chci ještě hodit kulomety a dveře nějaký, myslím teda jak asi nijak, protože tam dělám díru do zdi. A ještě to potřebuji taky dodělat, takže to taky ještě chvilku potrvá. Já se chci podívat, jak nám stačí ta naše elektrárna, co tak máme nahoře. Já myslím, že Gigantická. stačí až, Jo, akorát koukám, tady. oni jedou na čtvrtku výkonu všechny, protože nepotřebují oni dělat víc výkonu, tak je to dobrý. Akorát máme neprůstřelnou prostě zeď, tady ho nikdo nepřejde. Ale říkám, to se ještě musí dodělat, já to tam ještě dodělám. Proč je tady bilion kamení na Zemi? To nevím. Super. Jinak výváři ukázali něco málo z té verze, co připravují. Já jsem viděl teda záznam z experimentální verze. A bude tam spousta nových věcí, například konečně budete moct rozbíjet kameny krumpáčem a nestříhat do nich, což bylo nelogické úplně kompletně. Přidají tam obsah z různých modů ještě, jako třeba landfill mod a podobně, takže budete moct vyplňovat bordel na zemi a tak trávou třeba. A železnici předali kompletně, jak funguje a spousta dalšího nového obsahu a to vidíme, až to vydají teprve, takže na to se můžete těšit někdy v budoucnu, až vyjde ta verze. A nevíš, kdy má být? No, vůbec netuším. Jo. Jinak taky v těch minulých dílech mám pocit, že jsme dělali tady teď s tou ropou, jsme si hodně hráli, což jste vlastně nevěděli už teďka Jo, potom. my jsme dělali nějak ty Přidali baterie jsme nebo tady, něco, no ne? tady jsou ty nádrže, jsme přidali baterie, jsme tady šli vyrábět, jsou tadyhle, akorát se nevyhazují ještě ven. Jo, tady děláme plast tady v té. Jo. A baterie děláme z důvodu akumulátorů, mám pocit. Jo, na ty. Na co to bylo? Na ty solární panely? Ne, Na počkej. transformátor, myslím, potřebuješ akumulátor. To taky, ale myslím, že to bylo na elektrický PC, který už máme taky vyzkoumaný, jo, tak mimochodem. Na roboty taky budeme potřebovat. Na elektrickou pec nepotřebuješ akumulátor. Ne? Ale Dobrý. plast, jo. Jo, tak pasty máme na elektrický PC a akumulátory na roboty. Dobře. Přičemž Nicméně. teda, ještě jsme nepřišli, jak se ovládají roboti. No, to jsem přesně teďka chtěl říct, že ještě nějak tak v tom tápem, v těch robotech, jak to funguje celý ten systém. Jo, takže my to tady plásneme někde na zem a ukážeme zatím, jak jsme to jenom pochopili. No, ono to funguje systémem těch truhel vlastně. Tam je, máš někde u sebe? Když mi to počítat, jenom aby to viděli, ten okruh a to. Jo, hned, čekejte, Roboport. Dobře. Ještě ti to hodilo jsem tady. Jako, ta hra by mohla mít nějakou zabudovanou wiki v sobě. Třeba má? A jak se berou, prosím tě, věci se dělá dobře. Strašně to. Dobře, tak můžete vidět, že ten Roboport má oranžový kolem sebe čtverec. To je ta oblast toho působení. Nevím, co přesně znamená ten zelený čtverec. No právě jsme přišli na to, co znamená ten zelený, protože tady jsou dvě truhly. Je tady pasivně poskytovací truhla a odkládací truhla. A odkládací truhla mi přijde, že je takový buffer. Čili takový přemostidlo, kde ty roboti budou Což, přes. no, což by právě dávalo třeba smysl, že bys měl víc těch raboportů a dal bys ty tu pasivně, se říkal? Jo, to je zajímavý, tak ten Roboport, on se propojí jenom v dosahu té zelený, toho zeleného čtverce. Když je chceš propojit mezi sebou ty Roboporty.
Jo, takhle. A když je mimo ten zelený čtverec, co je tady dokola kolem, tak se to nepropojí. Tam vidíte tu žlutou čáru, co je spojuje mezi sebou. Teď jsi mi to sebral, díky. Takže to není vidět, ta žlutá čára. Co jsem tě sebral? No tu žlutou čáru. Ten roboport, já nevidím to spojení teďka mezi nimi, jak jsem to ukazoval. Já jsem sebral už ráno. Jo, to bys mohl... To, jo, dobrý. Ty si mi teď nejde propojit? Ano? No, mě zajímavý, ten druhý roboport má úplně extrémní oblast velkou. Počkej, to je nějaký jiný, co to máš? Tak, okej. Okay. Jo, tady ten se dá spojit, ale tak ten dole nemůžu propojit. Jak je ten původní, tohle ten? Jo, vidím. To zvláštní. Ty vidíš to spojení? Jak tam je vidět? To je šrafovaná ty čáry, no. No. Tak no, já se možná tady to nevíme, protože my jsme to na to zkoušeli přijít už předtím a... Nicméně funguje to na tom způsobu, že máte aktivně poskytovací, pasivně poskytovací a odkladací truhle. No, já mám pocit, že ono se to spojí v tom zeleném. A v tom zeleném, kdybychom to pasivně, nebo to odkladací, tak tam se mi to odloží a pak se to z toho vezmou. No, vlastně ten, každý ten roboport funguje jako takový, jak to říct, takový středobod, takový hub. No, tak to zkus rozběhat. Možná, jestli to není připojení, protože to není elektřina? Ne, to ne. Ne, to ta elektřina nemá, aby to fungovalo, ale spojí se to taky tak. Já mám ještě jeden u sebe. A ten se z nějaký důvod nepropojí ani s jedním. To je zvláštní. No, jestli to někdo něco ví, tak nám prosím napište nějaký stručný, jednoduchý... Rozhodně, protože ve hře to není nějak vysvětlený, jak přesně funguje tady ten systém. Jo. Jakož my jsme s tím v životě nepracovali, tak to bude zajímavé. Nám se povedlo, že nám to přivezli, to jo. Ale můžeš tady nacpat ty logistické roboty tady do toho roboportu? Jo, počkej, kde mám to? Mám 4, tak já dám 2 sem a 2... To jsi mi, já jsem tam natáhl teďka kabel k tomu, ukazuje mi to ikonu baterie červený blikající. Asi, že to je vybitý, teď už je to nabitý. Tam je elektřina v tom ukázaná. No. Sakra, já nemám kabel tady pro to. Čekaj, já ti tam hodím ty robotky. Dobře, já bych potřeboval, jestli bys to napíchnul elektřinu taky, protože já nemám čím teďka momentálně. Jo. Já si tam půjdu sebrat trošku mědi. Jo, teď už to nabíjí. Jak já jsem hodil tu jeho truhlu k těm bateriím, protože tam to nevyrábělo a to potom pak bude stát a nebude se využívat. Skvělý. Tak, už běžím. No teď potřebujeme aktivně teda pasivně poskytovací truhlu. Já myslím, že nemáme ty aktivně poskytovací už ještě. Ne, jo, tady. Máme pasivně a odkladací. Dobře, takže poskytovací truhla poskytuje svůj obsah přijímacím truhlám, hráčovi a stavěcím robotům. To znamená, že když postavíš pasivně poskytovací u něčeho, například kdybychom to postavili u toho plastu, tady u toho výstupu, tak ty roboti to budou sbírat a budou to dávat do aktivně poskytovacích. No, přijímacích respektive, takhle. Zde, jakoby, ber to, že tady to je výstup, ta poskytovací pasivně. A pak máš přijímací. To je ta odkládací, jsem to dal. To je ta odkládací, no, to je ten buffer, jak jsem říkal. Takže vlastně, když dáš tady pasivně poskytovací, tak oni to budou dát jako výstup z té továrny a pak budeš mít přijímací u nějaký továrny. Tak to vyzkoušej v praxi. Je to kecání. Jo? Já chci vidět prostě action, ty střílečky a... My nemáme tu... A mokrý tyčka a všechno takové. Mokrý tyčka, to jsem fanoušek. Ale... Nemáš pasivně poskytovací tvůj. Já potřebuji přijímací, ale... Není přijímací. No nemáme ještě, no. Nevím, proč zkoumáš semafory teda. Máme si zkoumat přijímací truhly. Protože semafory. Tady nejsou, ne? Nebo jako, kde to je? Někde to bude. Tam není žádná pasivně přijímací. Ne, je tam přijímací truhla někde, ale myslím, že to je jako technologie, co potřebujeme. Dobře, takže tady je přijímací truhla. Ale uloženo v logistickém skladu. 5 nějakých toho... Plastu. Jo, to 5. Sedí, no. Počkej, kde to vidíš? Když najedu na jakou z těch truhel. Jo, koukám, takže ono to automaticky propojený v té oblasti toho. To je dobrý. No a když to teda vezmu a hodím tu bednu až takhle sem, furt to ukazuje. Takže by mi to teoreticky mělo donést až sem? No, do toho oranžového, no, což je tam. Jo. Tam by to ještě mělo ukazovat, jakmile seš v tom zeleném, tak už ne.
Ale jakmile se vyzkoumají ty semafory, tak bych chtěl zkoumat ty přijímací truhly. A tu pasivně poskytovací, to je nějak k čemu? To funguje jako výstup z té továrny. Takže ta to továrna... je jako sklad takový. Jo, přesně, to je takový sklad, ono tam vyloží ta továrna ty věci, ty roboti to seberou a dají to do té poskytovací. Přijímací. Ne, jasný. Už tam mám bardo. Už to začíná chápat. Tak. No, vidíš, to je moje logika. Teď jsem tady dopsal s nějakým návodem, ježíš, a tak já to děkujem. Ale no, už... najdeme tu přijímací truhlu. No, na to potřebujeme 150 modrých. Oh. To bolí. To bolí, no. A kde to je, ten výzkum? A když dáš tečko, je to logistický systém. Jsou tam 4 pedny dokola kolem sebe se šipkama. Jo, vidím. Přijímací truhlu aktivně... Jo, vidím. No tak já dám craftit, ty modrý. Na to potřebujeme baterie. No, tak říkám, do mě craftit. No, tak já se do toho pustím. Já to hodím do toho, hodím to do nějakých z těch, nebo do všech vlastně těch. Já už jsem začal dělat 22, no to. Jo, tak to bude na hodně dlouho. No to bude na hodně dlouho, mezi tím budeme dělat jiný věci. Jo, já budu stavět tu zeď asi. Tak já ti s tím pomůžu, protože teďka nemám stejný nic na práci. Já mám u sebe hodně článků na zeď, takže můžu pokračovat s tebou. Jo, super. Tak bych stavět tu zeď. Dobře. A já jsem budu dělat. A chceš jít jako dvouvrstvo? Ještě jako jednu řadu zatím? Já chci dát ty lasery potom. Tak mám ti udělat nějaký jakoby střílny v tom? No, to bys mohl, ale já nevím, jak jsou velký ty laserový věže. Ale 2x2. Co jsi jistý? Jo. Že kdybych to udělal takhle, když počkej mě tady. No, vidím. Bych udělal takhle střílnu tady. A v tom bude díra, ale. A v tom nebude díra, tak bude tam laser zatím. Bude to střílit přes zeď? No jasně. Fakt? No jasně. Asi. Asi no, tak radši tam dáme díru. Dobře. Nebo na zkoušku můžeme zajít někam k ním, postavit jí tam rychle utíct. No a jak tam musíš? Ještě víc tam prout. No právě. Oni ti okoušou kabely, to ti jde. Jasný. Co nějakou bránu, tak jak se budem dostávat minu odsaď. Bych ji udělal tady. To tady právě není, ne? Žádná. Je tady brána. Fakt. Mhm. Myslím, že 4 dlouhá je. Tak to já jsem slepý, ty nevidím, ale. Tak to není nic jiného, že jsi slepý, to je naprosto normální. You evil. Jo, my nemáme ještě vyskomenou asi, ale. No, víš to. Nebo ne, no máme. A schválně, já se nechal zavolat od robotku. Baterky. Jo, tady brány, pokračuj. Jo, už jedou. To je super, to je. Jinak můžeme vyskoumat tu bránu, jestli chceš. Akorát musíme vyskoumat vojenství 2 na to. Jo. Už nám dá brány, vojenství 3, plamenomet, mini a bojový roboty. Aha. O, bojový roboti, to zní hezky. Ok, super, máme další výzkum. Víš, to jede, podívej tam fofro. Ten výzkum. Okay. Víš ty roboty? No. Už to chápu. Tady ti roboti, co jedou teďka mě, tak to jsou tam ze spoda. A oni se prostě dolítnou, dokud... No, ono to, já jsem ti říkal, že to funguje jako takový středobo, takový help pro ně, že oni, jakoby to prodlužuje dosah toho depa. No, ale ono to ani nepoložilo do žádný truly, ono to šlo rovnou ke mně. Mhm. Takže když dáme middle roboportu tady kolem, bude celá ta naše továrna oranžová, tak oni tam prostě dolítnou. No. Takže si může zadat, co chceš teďka, a oni to budou furt vozit, dokud to tam bude. Ale to berou jenom z těch poskytovacích toho. Jo, pasivně poskytovat. Jo, no vidíš, teď máme plast a baterie, v tom je to ukázané, že je to v logistickém skladu. To je super. No. To je strašně šikovný. Pak jsou tady stavěcí roboti a tě můžeš třeba dát oblast, aby ti vykáceli les a oni vykácejí celý. To je super. Je to skvělý, protože to kácet ručně, to je hro vždycky. No, to je dobrý. Mhm. Jo, takže tady ty truhly, ty odkládací, třeba řekněme, že si něco objednáš od nich. No a teďka uteču z té oblasti. Utečeš, tak oni to dají do té truhly, do té odkládací. Měl by tam dát, ale to letí zpátky, ne? Proč? Ne, on letí do jiný odkládací. Jo, letí tam na nahoru. Jo, on letí tam letí nahoru. Ne, no. No to nevím, to je blíž. No vlastně není, ona je stejně daleko. Od toho roboportu. Dal to tam. Jo, dal. Zpátky. A když přijdu do té oblasti. Tak to vyndá z té truhly a vrátí to. Vyndá. O, to je super. Takže to funguje přesně, jak jsem řekl, jako buffer nějaký. Super. Tak to nejvšem je aktivně poskytovací, ne pasivně.
čem je dobrá. Teď, jako teď už na to funguje v podstatě. No ono by to mělo být napsaný. Až se k tomu dostaneme. Je to tam napsaný, když to nevyzkoumáš, když se na to podíváš. Tady. Tak aktivně poskytuje svůj obsah odkládacím a přijímacím truhlám, hráčovi a stavěcím robotům. No. A přijímací truhla poptává zadané předměty z logistického systému. Jo, tam přesně v té přijímací nastavíš, co chceš, aby získávala. Aha. A ty roboti to tam budou vozit z toho logistického systému. Řekněme, že bys měl důl na železo, tam bys si dal pasivně poskytovací a do toho by šlo železo. A pak bys dal přijímací k peci a nastavil bys si, že tam chceš tu železnou rudu a mě by tam vozili tu železnou rudu z toho důlu. Jo. Takže ono je jedno, kde je to v tom systému. Jako kdyby, řekněme, že ty máš 50 beden a každá má něco jiného v sobě, těch poskytovacích. Aha. A oni se vždycky sami automaticky najdou to, co potřebuješ přesně v té čestě, co si nastavíš, si přijímací. Myslím, že rozumím. A jak to, že ještě nastavíš tu zeď? No, čekám na tebe, až se nějak rozhoupeš, co tam chceš s tím dělat. Prostě dokola udělej zeď, jo, to. Jo, takže dolů pokračovat tady. Nemyslím žádný Picasso. Dobře. No, co budeš dělat teda v tom případě? Roboty. Třeba víc robotů. Ještě nějaký šílený genus. Aha. Tak, nemáš ozubený koláčko? Nemáš nějaký koláčko navíc? Ne, bohužel. Fakt ne? Ne. Jsi si jistý? Ano, naprosto. Dobře, že máš? Aspoň v jedno. Ach jo, proč mi tohle děláš? A trubku? Taky ne. Taky ne. Tak já si to musím naklikat, tak já sám vždycky budete slyšet celým klikání. Já žádný neslyším, tak máš dobrý. No, uslyšíš ve videu. No, já mohu tohle zať. Jo, super. Tak tím je moje práce dokonána. Čili jako dokola celá, jo? No, na jedné straně tady je hotové. O, ty jsi se překonal, ty. Chceš jít tady na tý, jo, na tý levý straně? No, kolem dokola celý. Fajn, dobře. Bez základ na to, co? To musím do tady džungle, to je blízko. Už mám akumulátor, konečně. Já udělám aspoň jeden teda. Ten by nestačil, já kdyby vypadl prout, tak se vyšťaví do setiny. Já jsem úplně zapomněl tady na tom monstrum, co tady máme, jak tady těžíme tu ropu. Jo, tam je to hezký. Nádherný naprosto. To je šílený. Ok, já to tady přefiknu nahoře k té vodě. Můžeš mít radost. Mám puštěnou hudbu ve Factoriu. No je puštěná, ale žádnou neslyším celou dobu. Nic se nahrálo. Ona přijde časem. Třeba na koci videa. Když to nebudeme dělat. Já mám problém. Máš furt? Potřebuju zdi. Ok. Tak šir. Jo. Já se postavím. To bys mohl, no, když nic neděláš. Já nic nedělám. No. Drzost. Nech si to odsekávání a dej mi ty zdi. Ačkej, já hledám, kde se vytváří. A potřebuješ na to ty... Jo, tady. Bloky. Brána, kamená cihla. Jo, já nemám kamení cihly. Vyrábíme to nahoře. Víš, co je hrozný do té doby, než ty to uděláš, tak já tam budu a vyrobím si to sám. Vlastně nevyrobím, protože já vyrábím ty modrý, takže mám teďka furt zaplněný tu výrobní. Furt je vyrábíš, jo? Jo. Tak je flákni postupně tady do těch všech laboratoří. Ale akorát zkus pamatovat, kolik jsi tam dal. No chodem. To asi nebude takhle jednoduchý. Co dělá? Ge? Ne. Počkej, potřebuji roboport. Kryš. Co děláš? Si nepamatuji, jak se vyhazují itemy. Z. Jo, to máš dárek ode mě. Trošku bojím, co to je. Co podívat. Počkej, já teď tady hordím suroviny. No hordíš tam samou rudu, to je železnou. No. Kdyby si stoup kousek dopředu, tak ji nebudeš hordit. O jo. Profesionalita? Ano, fakt si tady. Mám tohle pěkný tyhle to továrnu, musím říct. No, je to hezký.
Mikrom na. Tady máš dáreček. To je ryba, ne? Mhm. Já. Nedával jsem ti já posledně? Já jsem že jo, to je taky kloběk. Jsi furt máš nedávat. To bylo v tom, že jo, v Half-Lifeu? Kdy jsi nes nějakou židli, nebo co to bylo? Ne, trpaslíka zahradního. Trpaslíka. Tak se dostal achievement, jo? Za to byl achievement a musel se s ním projít celou hru, no. To je super, to se mi líbí. Právě takový achievementy dneska nedělají ve hrách. No, protože to zmizíte ředně ty většinou, že jo, ze světa. Si vezmeš nějakou skleničku ze stolu a pak se loupneš do dalšího světa a už tam není. Právě. Je potřeba nějaký dobrý místo, kam tady to fláknout. Bam, další roboport. Teď máme dosah až tam k té továrně nahoru, pro ten roboport. Jo, super. To je skvělý. Počkej, není to moc, není to... No asi, nešlo by to dát ještě takhle dál se... Ne, no, jako asi šlo je pochodit tam místo. Třeba tady. Já se podívám. Ale ne, došáhne to sem maximálně. Jo, tak to tam hodně, já udělám nové ještě. A výzkum je hotový. Super. Máš ty zdi? No, kde bych je vzal asi. Takže tě mám vytvořit. No, teď vyrábím ty modrý, já nemám na to místo. Takže tě mám vytvořit, říkáš? No, přesně tak. Jdu na to. Jsou tři tady. Jo, akorát to dělám ten roboport, což bude trvat asi tak 100 hodin. Tak, tak udělej první ty zdi, to. Pozdě, já už dělám roboport. Ne. Jak jsi jen mohl. No, výzkum máme hotový, tak teďka, kolik máš těch modrých? A já jsem dal 3 do každý zatím, do 5. Takže 3x5. Tak máš to. 15. No, správně. Šikovný. To je ještě málo, že možná 10x tolik. No, já vím, no, ono to trvá extrémně dlouho, než se vyrobí. Já bych to rád automatizoval tu výrobu, ale vzhledem k tomu, jaký potřebujeme suroviny na to, tak to bude trvat 10 let, než tam dostaneme ty suroviny vůbec k tomu. A vyrobíme jednu. To. I když mohli bychom se na to asi soustředit. Co? Pozor, nápad. Co, kdybychom využili ty logistické roboty na výrobu těch modrých, aby jsme tam nemuseli tahat další ty, další pásy. Oni by... Co to zvládneš nastavit, tak do toho. Já potřebuji jenom, já budu potřebovat jenom pasivně poskytovací a jednu přijímací truhlu a jednu výrobnu a to je všechno. A ještě to. A ještě tamto a tamhle to. No jak chceš? Jako je to na tebe. No až budeme mít ty truhly, tak to můžeme začít vyrábět, ty modlí. Jaký truhly? Ty aktivní? No ty tu přijímací potřebujeme. Jo. Teďka koukám, zkoumáš opasek. Jo, protože jsem nejde, co tam zkoumat dál. Já myslím, že ti pade kalhoty. To taky. Zhubnul z toho horka. No, to jsme dva. Počkej, to jsem to chtěl, já tady jsem chtěl jít ještě. Ještě mi nějak moc plastu u sebe. Motorky, pojďte ke mně. Potřebuješ motorky? Nemáš kolačka u sebe. Ne, ale mám 3 elektrický motory, jestli je potřebuješ. Počkej, elektrický... Já myslím, že ty jsou potřebuje. Ale jo, hoď mi ho. Vyhodilo se to? Ne, no. Jdeme furt na kurzoru. Už jsou tady. Tady jsou rozházeny. Nejsou vidět ponovno na tím mědi. Jo, mám to. Super. Ježišmarja, to je monstrum, tady ta elektrická pát. Jo, to je fakt ďáblovo, to je díl. Já si říkám tak, že by mohli možná udělat ty pece trošku jinak, třeba u těch velkých. No. Že bys nepotřeboval tam překládat, ale napojil bys ten pás přímo na ten výstup, protože víš, jak je velká ta díra do té pece tady na té straně. No, jako mohlo by tam být, že to z toho prostě vyplivne. Že to vyjede na pás rovnou z toho, no, to by mohlo být. A nevyjede to rovnou na pás? To vždycky když tam je, jako pod tím, tady ještě no. Zkusíme to, uvidíme. To znamená ne. Škoda. To by to mohlo být, ale u těch velkých pecí. A tady to jede kam? A co to potřebujeme? Tady na to. No, my to potřebujeme na výrobu těch baterií. No baterky. O, těch už tam je. Si vezmu aspoň 90. Ty jo, mně se líbí, máme 1,8k toho plastu. Jak to? Jo, tam 1,9 dokonce. No a 4,7k kamene. No. Protože to, vidíš, ono je to vidět až tady, protože to propojené tím roboportem. To je hodně dobrý, tady ty truhly se takhle rozházat a potom se podívat, kolik toho máš. Právě to je skvělý, právě by si tak nějak propočítal. Ty nepadá prostě výroba, třeba víš, že se to zvládá. Jinak vidíš ten druhý opasek, to máme na inventář. Jo, už ho vidím, no, teďka přibyl dole. No, teďka. Jo, můžeš tím tam, jak je to dokola ta šipka jako nakonec má. Ta smyčka.
ta ikona. Tak když na to cvakneš, tak si přehodíš ty opasky. Jo. Tak já už jsem začal zkoumat ten logistický systém, ale potřebujeme daleko, daleko víc modrých ještě. Na to potřebuju plast, spoustu plastu. Tak já si řeknu robotku, ať mi přinesou plast. Jasný. Třeba tak 1000. Šup, šup, jedu. ty elektrický složitý obvody se dělají dlouho. Složitý, no. Ne elektrický. Jo. Se prostě dělají dlouho, aby jsou složitý. Na to potřebuješ měď a plast a železo, no. Tak to teda si přeskočíme, než to nějak bude mít vyzkoumaný. Dobře, tak se k vám vrátíme, až bude mít dostatek těch modrých a bude to vyzkoumaný, ten logistický systém. Jo, protože já musím dělat ještě 30 těch obvodů a to bude teda fakt dlouho. Jsme tady a ještě to nemáme hotový, už jsme na dlouhý cestě, ale už čekáme více jak hodinu, když se na to vyzkoumá. To je hrozný proces, jak můžete vidět tady vlevo dole, tak mě chybí ještě spousta materiálu, než se vůbec dostanu k těm baňkám. Bychom to rádi vypnuli, protože máme výjimečně tolik času, takže to tady vypnem, necháme to na pozadí běžet, tak se na to vyzkoumá a v dalším díle se to ukážeme. Nicméně už jsme tady něco málo udělali, dneska myslím, že jsme se toho naučili dost a pokud jste nám napsali ten návod, tak díky za něj, třeba se tam rozvíjí něco, o čem nevíme. Přesně. Turety laserový uděláme příště asi, pokud se na to vzpomenu. A to je asi všechno. Tak jo. No. Děkuji, že jste se dělali na to video, pokud se vám líbilo, hoďte like, budeme za ně strašně moc rádi. Taky nám můžete hodit komentář, všechny čteme, opravdu. Ano, přesně tak, úplně každý, žádný nezůstane pozadu. Snažím se na všechny odpovídat, odpovídám většinou já, takže... A nebo já, většinou odpovídám on zrovna. A když tak, můžete napsat ještě na Facebook, nebo do zpráv na YouTube. Tam moc nepište, protože tam nemáme žádnou notifikaci, že na tom přišlo něco. Takže se tam moc nedívám. Přesně kde, ale protože ty jsou gulaši, jak o čem mluvíš. Když si dáš na YouTube náš profil, JD Gaming, mm-hmm. Tam máš že, videa, diskuze, informace. Tak tam je někde poslat zprávu, přímo tam je tlačítko poslat zprávu. A ono to pošle zprávu, ale do takové jako YouTube schránky zvláštní. A ono to nenapíše, že tam nějaká zpráva přišla. No, v podstatě ta zpráva nám to nějak neoznámí, vlastně musíme jít přímo na YouTube, ono je to ukázané vpravo nahoře, že tam je nová zpráva, ale jinak nám to neoznámí nikde. No, s tím, že když někdo hodí komentář, tak nám to ukazuje i s tím v tom oznámení, takže tam se to může lehce ztratit. No, chrom, vytrhl si to tady tyč. Oh, to je asi moje tyč. Dobře, mějte se pěkně, užijte si volna, začal vám prázdniny, máte vysvědčení někteří z vás. Už nám už bohužel nezačínit. Já už jenom dlouho. No. Mějte se teda pěkně a zatím ahoj. Za mě taky zatím teda ahoj a doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se i u příštího.